gerade dann durch. Ja. Eindammig steht jetzt. Ja. Zahrujeme trošku zápasovou plochu. Počeru jsem tu zpustředu. Oli, hned. Velké utkání na hodce, kde vyrozumíme zápasy. Lidice, lidice, lidice. Na trojce skončilo utkání, kde vítězí. Obě děvčata se výborně zlepšily a myslím si, že už můžou jít na párek. A začíná boj těžkých borců. Lukáš Adam, Pánková Šarlotka, těžkí borci to bylo všude. Na dvojce skončilo utkání. Kde vítězí STK Alex za 7 bodů, krásný boj. A nastupuje